Já z toho nemám stres, já jenom vím, že prostě ty otázky neumím. On bude zombíko, já je na agru, vole. Kamo. Kamo, dneska je sko, vole. Vlci, kámo, tak to jsme mrtví, vole, jsme neměli střílet. Ty střílej potom týpkovi na tom go-kartu, stopro. No, no, to musíte. Tak se měj, vole. Kámo, já tady mám hrozně moc zombíku, já nemůžu nic. Dole. Já nemůžu nic. Jak čo? Nemá nic, hřebíky tam nebude. Týpek, ty tady, jdem dal dom. Kde? Na pingu u mě. Já nabím garanta, jdu. Běží k tomu airdropu, běží k airdropu. Jo, dobrý, dobrý. Tak to ne. Můžem za ním. Běžím tam. Dole, ještě jeden tady, u mě. Já jdu, jdu, já ho nevidím. Já ho nevidím. Dole, není! Já ho nevidím. Dostal, dostal. Ty běžíš za ním? Jo, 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 jo. V tom baráku bude. Vyběhnu teď. Dole. Nevím ani vodko. Dílej. Kam jsem našel zase někdo vepra, ty vole, já se jdu pro toho vepra. Ne, bílej, takový ten béžovej taktický baťok, jo. Někdo bochá zombíka u mě. Nejsem já. Dole. Běžím, běžím. Dole, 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 dole. Měl bílej taktický baťok. Ne, to béžovej. Béžovej, no. Béžovej, jo. Měl? Tak. Jako poprvé bych tam šel asi, ty vole. Což ty? Jo, týpek tady skinkoval na nás zezadu. Aha. Odkud? Tak jsou dva. Tady u toho baráku. Na rohu byl. Au. Mám ho, jednoho, jeden dole. A jeden je nahoře v to, těch stromech tady takhle. Chci přebít. Jo. Je mrtvej. Nice.